Horu Hijal rozezněly zvuky oslav. Po řadě zdržení spojili dračí aspekti Alexstráza, Ysera, Nozdormu a Kalecgos své síly se silou šamanů z Elden Ring a druidy z Cenarion Circle, aby vyléčili prastarý strom světa Nordrassil. V ještě nedávnější době také přišla zpráva, že Ragnaros, pán ohně, jehož přisluhovači se pokoušeli spálit Nordrassil na prach, padl rukou smrtelníků. Avšak pro Yseru probuzenou, jež stála v Cenarion Refugee na úpatí Nordrasilu, byl jásot pouze vzdáleným šepotem. Aspekt zelené dračí letky slyšel pouze příběh tragédie. Ona a ostatní aspekti se setkali, aby rokovali o svém dalším postupu proti Deathwingovi, šíleném vůdci černé letky, jenž byl zodpovědný za zničení světa následkem jeho příchodu. Přestože obránci Azerotu slavili v poslední době vítězství na hoře Hijal i na řadě dalších míst, trýzněný aspekt i v této chvíli spřádal plány, jak vstoupit do hodiny soumraku. Svých temných záměrů se nevzdá tak dlouho, dokud bude dýchat. Namísto projednávání strategií však Nozdormu všem vylíčil smrt Ziriona a nový útok dračí letky Nekonečna na časové proudy. Po jindy hladké elfí tváři věčného se táhly vrásky. Nozdormu na sebe stejně jako jeho bratři vzal svou smrtelnou podobu, kterou přijímali aspekti pokaždé, když pobývali poblíž smrtelných ras žijících v okolí Nordrasilu. To má magie ho zabila. Já ho zabil, zamumlal Nozdormu. Ysera neklidně přihlížela. Navzdory děsivé situaci si musela stále všímat toho, jak se vše kolem ní zdá vzdálené. Dlela na rozhraní probouzejícího se světa a říše snů, ale nepatřila ani do jednoho. Musím se vrátit na místo setkání. Bronzový aspekt úzkostně lomil rukama a netrpělivě se ošíval. Ostatní ještě mohou dorazit, ale jistě to nevím. Mohu pouze doufat. Nozdormu se obrátil k odchodu, zatímco Ysera horečně pátrala po slovech útěchy, která by mu mohla nabídnout. Bylo jasně vidět, že Nozdormu je se svým osudem naprosto smířený. Amantul na jeho bedra vložil úkol zachovat čistotu času, nehledě na jakékoliv hrůzné události, které se staly nebo stanou. Určitým způsobem se Yseře zdál postoj věčného nesprávný, ale ona nebyla tím, kdo by měl zpochybňovat jeho povinnosti. Co bys řekla stvoření, které by udělalo cokoliv, aby ochránilo draky své letky, ale nyní nese zodpovědnost za smrt jednoho z nich, přemýšlela Ysera. V její mysli bouřily roztříštěné myšlenky. Připadala si, jako by stála uprostřed rozlehlé knihovny, trhané na kusy hurikánem. Stránky plné ideí a obrazů, vířících přes její vizi, ale všechno to byly pouze části samostatných knih. Předtím, než se probuzená mohla zachytit něčeho smysluplného, Nozdormu odešel a vystřídalo ho ticho z příměsí děsu. Noční elfové, kteří obyčejně obývali druidský přístav, byli natolik zdvořilí, že ho během setkání aspektů načas opustili. Ale nepřítomnost rušného zhonu dala tomuto místu nádech chladu a prázdnoty. Ať už letka Nekonečna spolupracuje s Deathwingem či nikoli, na ničem z toho příliš nezáleží. Alexstráza, strážkyně života, dračí královna a aspekt rudé letky konečně promluvila. Všichni jsme se shodli na tom, že se trváme zde na Hijalu, abychom konečně rozřešili, jak se s ním vypořádat. Problém časových drah je jen další důkaz toho, že musíme jednat rychle. Kalekosi, pokračuje tvá letka ve svém výzkumu? Pokračujeme. Aspekt modré letky si odkašlal a narovnal se. Kalekovo přívětivé vystupování se v poslední době změnilo v podivně formální. Byl nejmladším aspektem, zvoleným teprve nedávno, aby vedl svou letku poté, co zemřel její bývalý vůdce Malygos.
Ysera se domnívala, že se Kalek neustále snaží ostatním aspektům dokázat, že je své pozice hoden, přestože pravda byla taková, že ostatní už ho dávno přijali jako sobě rovného. Kalek zakroužil rukou ve vzduchu a v její dráze se objevila řada světelkujících run, detailně popisujících pokusy provedené jeho letkou. Modří prohledali prastará zřídla vědění v Nexusu, pátrajíce po Deathwingových slabinách. Kalekovi draci byli ochránci magie a pokud se v Arkáně skrývala odpověď, pak ji jistě naleznou. Získali jsme vzorky Deathwingovy krve z elementární říše Deepholmu, kde se skrýval po mnoho let. Nebylo jí mnoho, ale pro naše zkoušky to stačilo. A výsledky? Alexstrázin hlas se chvěl očekáváním. Bylo v něm tolik naděje, kolik dosud Ysera v hlase své sestry nikdy nespozorovala po celou dobu těchto bezvýsledných setkání. Když jsme do krve zanesli arkánovou magii, množství, které by jakékoliv jiné stvoření okamžitě roztrhalo na kusy, vzorky času začaly běsnit, krev se trhala na kusy a vařila, ale nakonec se opět spojila dohromady. Takže ani arkánová magie neměla žádný účinek. Strážkyně života svěsila ramena. Ale to byl pouze počátek našich testů, dodal rychle Kalek. Domnívám se, že budeme potřebovat nějaký předmět, než se postavíme Deathwingovi. Čísla, nehledě na to, jak velká, mají pramalou váhu. Potřebujeme zbraň, jakou dosud nikdo nespatřil. Má letka si nedovolí žádný odpočinek, dokud tuto situaci nevyřeší. Děkuji ti. Alexstráza se obrátila k Yseře. Přijala jsi nějaké vize, které by stály za zmínku? Ne, zatím, odpověděla Ysera s mírným podtónem zahambení v hlase. Během těchto jednání se probuzená často cítila jako pouhá moucha na zdi. Titánka Eonar ji obdarovala vládou nad přírodou a bujným prvotním lesem známým jako Smaragdový sen. Po celá tisíciletí v něm dlela Ysera snící, avšak nyní, po Deathwingově příchodu, ze sna procitla a byla zvána Ysera probuzená. Její oči, předtím tak dlouho zavřené, se otevřely. Ale Ysera zjistila, že musí neustále uvažovat nad tím, co má vlastně vidět. V opačném případě nás uvědom. Strážkyně života se usmála, ale Ysera cítila její úzkost. Setkáme se opět zítra za rozbřesku. S těmito slovy jednání skončilo stejně, jako začalo, bez odpovědí. Příštího rána se Ysera toulala mezi roztroušenými tábory u úpatí Nordrasilu. Mohutný strom světa se nad ní tyčil, rozvíraje svou korunu mezi plující mraky. Tu a tam posedávalo několik meditujících šamanů Earthenringu a druidů z Cenarion Expedition. Poté, co byl Nordrasil vyléčen, Ysera naučila druidy, jak napojit své duše na kořeny stromu a pomoci jim tak lépe proniknout do půdy. Šamani mezitím pracovali na uklidňování zemských elementálů, čímž umožňovali stromovým kořenům bezpečnou cestu do hlubin Azerotu. Šlo vlastně o jakési bezprecedentní spojenectví dvou rozdílných uskupení smrtelníků. Ysera přesto věděla, že jejich šlechetné úsilí bude naprosto bezvýznamné, pokud Deathwing zůstane osvobozený a bude se moci dál věnovat svým plánům. Probuzená pokračovala dál až ke skrytému kruhu stromů ležícímu severovýchodně od stromu světa. Když vstoupila na lesní mítinu, Tral už na ní čekal, pohroužen do meditace. Ysera měla k orkskému šamanovi mnohem hlubší respekt, než si on sám uvědomoval. Před několika týdny zahájil Deathwing a jeho spojenci útok na aspekty, který by je byl všechny zničil nebýt Tralova zásahu. Orský šaman tak napomohl opětovnému shledání vůdců dračích letek a zároveň jim připomněl, že jejich význam tkví především v ochraně Azerotu. Aspekti nyní byli mnohem jednotnější než po předchozích 1000 let. Trale, promluvila probuzená jemně.
Její hlas byl protchnut přírodou. Zvedl se vítr a rozcuchal orkovi jeho dlouhé černé copy. Pod závanem jeho prosté róby zašustila tráva. Šaman ale přesto stále neotevřel oči. Iseru ohromila jeho schopnost soustředění, ale věděla, že získat ji pro něj nebylo jednoduché. Během jeho prvního pokusu splynout s Nordrasilem na Trala zaútočili Deathwingovi přisluhovači a rozštěpili jeho tělo, mysl a ducha na 4 elementy – zemi, vzduch, oheň a vodu. Pouze díky úsilí Tralovy družky Agry byl nakonec zachráněn. Od té doby Tral prokazoval obdivuhodné spojení se zemí, které přesahovalo spojení se všemi ostatními elementy. Tral Azeroth vnímal, jako by byl součástí jeho samého. Ysera věřila, že během procesu obnovování jeho duše do něj vstoupila samotná podstata Azerothu. Trale! Ysera se něžně dotkla šamanova ramene. Ork konečně procitl z hluboké meditace a vyškrábal se na nohy. Má paní Ysero, začal jsem bez vás, omlouvám se. Jsem zde pouze, abych ti byla nápomocná, pokud to budeš potřebovat. Ujistil ho zelený aspekt. Jak proběhlo jednání, smím-li se ptát? Učinili jsme určitý pokrok. Přinutila se říct Ysera předtím, než změnila téma. Započneme? Ano. Tral se opět posadil a Ysera ho napodobila. Už dávno zjistila, že nejlepší způsob učení vedl přes názornou ukázku. Zatímco Tralův duch splýval se zemí, ona sama se spojila s kořeny Nordrasilu. Magie obou byla rozdílná, ale pravidla soustředění byla téměř totožná. Pocítil si stejné nesnáze jako posledně? Zeptala se Ysera. Tral mluvil o tom, že nebyl schopen spojit se se zemí mimo Hijal, jako by jeho duši bránila nějaká mentální bariéra. Tento ork byl předurčen, aby porozuměl svým nově nabitým schopnostem, ale zdálo se, že váhá vydat se hlouběji do nitra Azerothu. Ano, Tralovi se na čele objevilo několik vrásek. Mám pocit, jako bych stál ve vlnobytí v rozlehlém oceánu. Čím hlouběji se nořím, tím více se vzdaluji od břehu. Trale, promluvila opět Ysera, mezitím nabrala plnou hrst hlíny a vložila ji do orkovy levé dlaně. Toto je Azeroth. Pokud je tvá duše schopna vstoupit do této půdy, pak může kráčet kamkoliv. Hijal není žádná magická kotva. Je tu stejná země, jež leží pod ulicemi Ogrimaru nebo pod džunglemi Stranglethornu. Tento svět je jako jedno tělo. Jedno tělo. Ork pohlédl na zeminu a srdečně se zasmál. Na nejsložitější problémy častokrát existují ty nejjednodušší odpovědi. Odpovědi, které máme přímo před očima. Můj starý učitel, Drektar, mi tohle řekl kdysi před mnoha lety. Máte s ním mnoho společného. Jste tak moudrá a trpělivá. Ať už se mi do cesty postaví jakékoliv překážky, vždy víte, jak je překonat. Ysera se přinutila k úsměvu, když jí zasáhla ironie Tralových slov. Toto bude má kotva. Šaman sevřel hlínu v ruce. Tral zavřel oči a zhluboka se nadechl. Ysera učinila totéž a poté začala hovořit. Utiš svoje myšlenky, oprosti svou duši od těla a pociť zemi, která leží kolem nás. Věz, že kameny ležící pod tebou jsou tytéž jako kameny ležící pode mnou. Věz, že pokud jsi schopen udělat jeden krok, jsi schopen udělat i druhý. Ysera si vzala vlastní pokyny k srdci, když se její duše spojovala s jedním z mohutných kořenů stromu světa. Tral měl za to, že on sám není předurčen ovládnout tyto síly, že jeho předchozí úspěchy byly pouhou šťastnou náhodou. Skutečnost ale byla přesně opačná. Jeho význam byl zřejmý, přestože Tral o něm zatím neměl ani ponětí. Celá ta léta, kdy byl oddaným šamanem, vedla k jeho nynější mimořádné schopnosti sounáležitosti se zemí. Probuzená sama doufala v podobný pocit naplnění,
Její myšlenky se zatoulaly k setkání s ostatními aspekty. Soustředila se na každý detail, přemýšlejíc, zda neexistuje nějaká prostá odpověď skrytá mezi sáhodlouhými debatami, jež nebrali konce. Iseřina pozornost se obrátila ke Kalekovi. Něco, co mladý aspekt pronesl, její mysl zaujalo. Zbraň, jakou dosud nikdo nespatřil. Ta slova v sobě skrývala sílu a význam daleko přesahující její povědomí. Zbraň, jako žádná jiná. Musí být jako žádná jiná. V hlavě jí zahřměl známý hlas. Přehnal se přes ní jako přílivová vlna a odnesl sebou miliony nesouvislých nápadů, které jí proudily vědomím. Ysera v šoku otevřela oči, ale hydžal kolem ní se rozplynul. Vznášela se temnou jeskyní, ve které záhy rozpoznala síň aspektů, posvátné území dračích letek. Pod ní se nacházelo shromáždění draků. Ysera, její minulé já, byla mezi nimi společně s Alexstrázou, Nozdormovou vyslankyní Soridormy, předchozím modrým aspektem Maligosem a Deathwingem. Ne, nešlo o to zjizvené a hrůzu nahánějící stvoření, které znala ze současnosti. Toto byl Neltharion, strážce země, dřívější hrdý aspekt černé letky. Jehož mysl byla bez vědomí jeho druhů již narušena zákeřnými starými bohy, nekonečně mocnými stvořeními chaosu, jež uvěznili titáni v srdci země, a který se zřekl svých povinností chránit Azeroth. Čas, ve kterém se nacházela, Ysera okamžitě rozpoznala. Bylo to před více než 10 000 lety, během války prastarých. Démonická plamenná légie vnikla na Azeroth a aspekti se zde shromáždili, aby provedli obřad, jenž, jak doufali, měl zachránit svět před zničením. Stáli obklopeni kolem prostě vyhlížejícího zlatého disku, vznášejícího se ve vzduchu. Na první pohled vypadal jako obyčejná cetka. Přesto šlo o zbraň, jež roztříští jednotu dračích letek. Zbraň, která způsobí smrt nepočítaně modrých draků a posléze dožene Maligose k 1000letému osamění. Duše draka. Ysera s hrůzou přihlížela probíhajícímu rituálu. Každý z aspektů, vyjma Nelthariona, poskytl a obětoval část své vlastní podstaty, čímž artefakt posílil. Draci se uchýlili k tomuto drastickému zákroku ve víře, že zlatý disk bude použit k tomu, aby zbavil Azeroth plamenné légie. Je hotovo, prohlásil Neltharion. Všichni odevzdali to, co muselo být odevzdáno. A nyní duši draka navždy zapečetím, aby to, co bylo získáno, nemohlo být již nikdy ztraceno. Strážce země obklopila zlověstná černá záře jako nenápadný náznak toho, čím ve skutečnosti byl. Má se tak skutečně stát? Zeptalo se Iseřino minulé já tiše. Stalo se tak, jak se stát mělo, v skutku, odpověděl Neltharion, stěží skrývajíc svoji zášť. Je to zbraň jako žádná jiná, musí být jako žádná jiná, dodal Maligos. Zdi síně se začaly tříštit a poté, co Maligos promluvil, se sesuly jako úlomky skla, odhalujíce smaragdově zbarvený povrch mítiny. Trál stále setrvával pohroužen do meditace, nevnímající Iseřinu vizi. Ysera na orka sotva pohlédla a vstala, snažíc se poskládat si v mysli události, kterých byla právě svědkem. Je špatné domnívat se, že duše draka by mohla znamenat spásu pro Azeroth po utrpení a vraždění, které dříve započala? Probuzená opustila lesík a vydala se hledat Kalekose a Alexstrázu. Ostatní aspekti si budou myslet, že jsem šílená, pokud navrhnu použít tu věc a dovést nás tak k našemu vlastnímu konci. Navzdory svým obavám si ale byla jistá jednou věcí, která ji hnala kupředu. Deathwingova tyranie musí skončit stejně jako začala.